Vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Paní Nováková čte příběh knize na straně 76. Jaká strana bude následovat? Vezmu si tušku a du. Dělat slovní úlohu, její zápis. Čte na straně, tady napsáno na straně 76, a já si vezmu ještě pastelku a pravítko, a to až za chvíli. 76, kde pak to je? 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. To je zde. 76 a nyní pomocí pravítka krásně mě přiskočilo, ale nebudu začínat tu přímou čáru na 70, protože ona nečetla ten příběh od strany 70, ale od začátku a to bylo tady někde před daleko. Nám by se sem celá osa nevešla, takže jsme sem dali jenom kousíci, kousíček. Tak, 76 máme. Jaká strana bude následovat? Další strana. No, další strana je vlastně tato strana. To je o jednu stranu více. O jednu více. Tak, jak pak to vypočítáme? No, jednoduše. 76 o více znamená přičítat plus 1 rovná se. Následující číslo po 76 je 77. Označíme a znova se podíváme na otázku, jaká strana bude následovat. Odpovíme. Bude následovat strana 77. Takže zase tady nemáme pomocné linky. Vysoké písmeno je pouze k druhé pomocné lince a to je někde asi sem. Tak, bude velké písmeno na začátku věty, BU D. Tak, následovat následovat. do Pozor, mám tady nasledovat. Následovat strana s stran strana sedmdesát sedm. A na konci věty tečka. Jednoduchá slovní úloha, tu zvládnete, ať máte všechno v pořádku a dobře.